Vydechni úplně. Zkus do toho fouknout. Jsou nervóznější než ty. Stačí. Přestaňte čekat na zázraky. Začněte dělat. Ula se toho lekla, to víš. Repete. A nesmí se smát. Počkej, kamara? Nesmí se smát, no, jo? A musíš to přečíst, jo? Počti, jo, tady a tady pak dole, jestli to přečíst. Přestaňte čekat na zázraky, začněte je dělat. IDM. Co je, vole? Tak konec, ty